OK, takže dneska tu máme HyperXL Origins, jednu z nejpoužívanějších herných mechanických klávesnic. Já jsem si tu klávesnici koupil a jsem si chtěla i pár věcí povedať, tak se teda pojďme na to pomalu zahrnout. Takže myslím si, že bychom se mohli teda do toho pustit. Takže jak ta klávesnici za týden, co jsem jakože používal, mám to docela hodně. Jsou to převážně pozitivné věci, avšak mám tu a nějaké věci, které by se možná daly vylepšit a celkovo, že ta klávesnice každopádně povám takto patří určitě k tým lepším. A tento typek už fakt rašuje, takže nevím, či budeme často jakože nějako začať hovorit, o čem chcem hovorit. By napísal, že fuck. Toto čo je? Dobre, myslím si, že by bylo vyriadené. A když jsem začal s tím, že proč jsem si vlastně tu klávesnicu koupil, když jsem jednu hernu klávesnicu mal. Avšak tuto hernu klávesnicu jsem se mi jakože pokazila, když mám vlastně o Genesis 300 RGB, že jedna z těch podle mě horších klávesnic herných. Jakože celkově ta klávesnice celkově není úplně špatná, avšak po nějaké době, co jsem používal, tam přestaly fungovat jednotlivé switche a to jako začátku nefungoval čistě iba medzerník, a to mi jako přestalo fungovat možná tak 4 měsíce potom, jako jsem si koupil, avšak asi tak dalšího pol roka už mi tam teraz nefungují 4 klávesy. Že jako no a potom, když jsem teda tuto klávesnicu reklamoval, tak jsem si začal hledat nějakou novou. No a celkom se mi zapáčila táto docela, protože ju fakt má hodně lidí a dost veľa lidí ju aj odporúča. Tak proto jsem se rozhodl, že by mohlo být asi docela zaujímavé tuto klávesnicu zkusit, minimálně otestovat a pravděpodobně si ju aj nechať. A celkom ta klávesnice mi přišla v také celkom pekné krabici, nějaký docela dobrý obal to malo, bo to je docela fakt dobře zabalené. Hodnotenie ty klávesnici, spínače jsou fakt príjemné, celkovo vzhled je dobrý. Velmi se mi páči pocivitě k tomu těž software, co se chvilku povieme. Vzhled jakože príjemné kliká, že to není nějaké také to, jak na té staré klávesnici, jako kancelářských a tak, že musíte fakt jakože poriadně kliknout, aby vám to jakoby registrovalo. Toto fakt stačí hrozně slabo kliknout, čo jakože může být dobré, ale může to být fakt zlé. Například v případě, že nechcete, abyste něco klikli omylem. Ne, to prostě nechytíš! Dobre, to bylo jakože kombo z roku 2005. Je příliš zvuk této klávesnice, jakože fakt taky za tu cenu. Takže dobrý. Reálně já vám sem dám jako ukážku toho zvuku. Jakože když jsem tu mal brát ještě nějaký puls, tak je například ten kabel, který se dá jakoby tak odnímať. A ještě jsou tam jakože také ty nožičky, čo, jako, čo bývá jako väčšiní klávesnice, ale to mi to projde také jako docela zaujímavé. Ale hlavně, hlavná věc, která se mi jakože fakt ma prekvapila, bylo podsvětění jakoby na těch klávesoch, že je to jakoby tak ze spodu. Že oni je vidět jakoby bez boku, jako to bylo například na Genesis 300 RGB. A však, že je to podsvětění vidět jakože fakt, že výborně je z hora, to se mi jako fakt, že páči. Hej, celko, kdybych měl jako tuto klávesnicu ohodnotit, já jsem těch klávesnic moc nemá veľa, tak bych mi dal asi nějakých 9,5 bodů z 10, protože že tam jakože je možná ještě viditelná taká menší nevýhoda, je to, že ta klávesnice je docela ťažká a docela vysoká, hej, že jako pro některých lidí, kteří nemají rádi vysoké a ťažké klávesnice, tak to nemusí být nějak geniálne. Avšak tím, že já mě takéto klávesnice vůbec nevadí, tak proto jsem to za to ubral iba akoby toho pol boda, protože zo všetkých ohledů je ta klávesnice dobrá. Akože vím, že by mohla mít například ještě kvalitnější switche alebo ještě lepší zvuk, avšak mě něco takéto úplně stačí. Dobre, myslím si, že to by bylo. Jinak já nevím, tak pro vašu informaci jsem to kupoval, když to bylo v zlave, takže za 90 euro, nie za 110, jako to stojí normálně. Je to prý, že když je to v zlave okolo těch 90, tak se to jako fakt doplatí. Jako pri těch 110 by se možná to, alebo kolko to stojí jako normálně, tak tam by se možná docela jakože nad tím porozmýšlel, že ti to fakt chcem. Nebo že si náhodou mě něco za tu cenu je lepší, avšak jako... Těž jakože docela keď se hovorí tu o klavesnicích, tak docela mě jako zaujala Keychron. Já jsem si jednu klávesnicu od Keychronu jako zkoušel a mi to přišlo taktěž docela také jakože zaujímavé. Avšak mně přijde to, že ty Keychron klávesnice jsou jakože skoro jakože z plastu a jsou z méně kvalitného materiálu a že se za cenu to je také jakože až moc. A většina těch klávesnic je hlavně bezdrátových, a čo já fakt nemám rád, jsou bezdrátové klávesnice. Já jako nehovorím, že jich nemám rád, ale vysloveně, že prostě si myslím, že to je docela kravina. Si kupovat něco bezdrátové, jakože ne, že něco bezdrátové, ale konkrétně klávesnicu. Ne?
Kouky, takže už mám teda otvorený ten software a hneď jako prvou věc, co jsem si tu všiml a co se mi tu fakt velmi páčí, je to, že to celkovo HyperX software není iba pro tu klávesnicu a tím, že já mám od HyperX svůj mikrofon, tak se tu můžem takto pěkně prepínat jakoby ty softwary, co se mi jakože fakt dost páčí. A potom tu vidíme hned také dvě části, že Lights a Keys. V tom Lights se asi nastavuju převážně to podsvětění, které jako jsem hovoril, tak se mi fakt páčí. A vidím, že si tu můžeme vybrat jakože hodně takých nějakých věcí, například si zkusím dát swipe, to jsou jakoby nějaké dvě farby. A je tu vidět, že je tu celá hodně těch možností, například tu všetko. A celkovo to vyzerá dost pěkně, hlavně na klávesnici. A mám tu máme čas, že keys, jdeme se pozrieť sem. A tu si můžeme zobrať nějakou keys například. Mám tu máme něco takéto, že například když dám Ačko, tak mu to zmačí nějaké jiné písmeno, tak já si tu dám například jo. A já teraz mačkám Ačko a ona mi to píše jo. Co je jako docela zaujímavé. Ok, takže myslím, že v tomto videu by to bylo všechno. Když se vám páčilo, dajte like, odber, díky a čau.